tématem dnešní hodiny budou dny v týdnu, měsíce a roční období. Také se naučíme odpovídat na otázku, co děláš v létě, na jaře nebo o víkendu. Nejdříve budeme ale samozřejmě opakovat. Jednoduše tím, že například dětem rozdáme kartičky s obrázky, sloves, aktivit, které děti znají, a budeme se ptát, co děláš, Evo? Já lyžuju, já si hraju. Jakmile máme zopakováno, můžeme se pustit do tématu časových údajů. A nebudou to už děti znát? Je pravděpodobné, že část toho, co chceme dneska probírat, děti už budou znát. Částečně proto, že jsme to trochu probírali, a částečně proto, že to znají z běžného života. To ale nevadí, situaci nám to jen usnadňuje. Pro vysvětlení můžeme použít běžný kalendář, na kterém si ukážeme dny v týdnu a stejně tak i slovo víkend. Pro pokročilejší můžeme ujasnit i slovo dnes, zítra nebo pozítří. Tyto časové údaje potom propojíme s názvy sloves, které už děti znají. Na tabuli máme načrtnutý jednoduchý kalendář s názvy dní a se začátkem věty. Čtvrtek ve čtvrtek. Co děláš ve čtvrtek? Ve čtvrtek hraju fotbal. A ptám se žákyně, co dělá v pátek? Evo, co děláš v pátek? V pátek tancuju. A analogicky takto pokračujeme postupně dál. Vyměňujeme slovesa, vyměňujeme obrázky a s každým žákem procvičíme to, co je potřeba. Pro vysvětlení a procvičení ročních období použijeme klasický kruh. Máme tady názvy ročních období a měsíců. Můžeme přidat ještě obrázky typického počasí, případně obrázky z typické krajiny pro to roční období. Potom si vezmeme kartičky s aktivitami a budeme procvičovat. Radíme, co dělá? Lyžuje. Co dělá? Plave. Pak už můžeme procvičovat dialog. Radíme, co děláš v zimě? V zimě lyžuju. Co děláš v létě? V létě plavu. Tímto způsobem analogicky pracujeme dál. Pro mladší děti můžeme výuku doplnit vyráběním, nebo malováním, nebo písničkami s tanečkem. Pro starší děti můžeme použít některou z aktivit této publikace, o které jsme mluvili v úvodním videu. Například jednoduchou aktivitu podobnou člověče nezlob se. Máme tady naznačené osoby a aktivity. Děti hází a musí říct v přítomném čase vždycky to sloveso, které je nakreslené na obrázku. Ale my to můžeme propojit s tím, co jsme v dnešní hodině probírali. Takže výsledkem bude nikoli v to, že já čtu, ale v zimě čtu. V jakékoliv hodině můžeme využít hru Slovní jízda. Hra je určená primárně pro Čechy, takže by pro naše potřeby byla moc složitá, a proto si ukážeme, jak si ji zjednodušit. Vyrobíme si takové jednoduché malé kartičky. Dáme dětem papíry a rozstříháme je a děti si na ně napíší otázky. Co děláš v úterý, co děláš v létě, co děláš o víkendu. Potom si kartičky rozdělíme na dva týmy. Jeden dáme sem, jeden dáme sem. Tým zvedá kartičku a čte, co děláš v úterý. Úkolem není jenom rychle vymyslet v časovém limitu, co dělá člověk v úterý, ale vymyslet co nejdelší slovo a získat pro sebe co nejvíc bodů.